Dneska nádherný téma umění emoce vkládá potom do toho, co dělá. A takový hosty si tady zvu. Hosty, kteří to, co vám řeknou, taky žijou. A na tom já to stavím, mám to stejně. Existují určité principy, které jsou neutrální. Mám pocit, že díky tomu můžeme být zdravější. Z mého pohledu vesmír funguje na bázi harmonie. Tak v ten okamžik vám nemoc začne dávat úplně jiný smysl. Je odpověď na ty otázky proč? Protože tohle jsou odpovědi, které mě odpovídají na otázku proč. Když jsi se ptal, co se vám vybaví, když se řekne slovo nemoc. Nemoc je úžasná příležitost, jak právě ty věci dělat jinak. Mimo jiné právě začít se stavět jinak k sobě, ke svému životu. Dělal to dneska nejlíp, jak uměl. A zítra to bude dělat ještě jinak. A ne lépe, protože by to znamenalo něco špatného.